Dobrý den, vážení diváci, vážení pamětníci. Já musím ospravedlnit svoji přítomnost tady, protože my jsme se dneska sešli v oslabeném počtu, tudíž jsem nemohla těm svým svěřencům je tady nechat na pospas. My jsme oslovili pana Václava Maříka, který je bývalým učitelem naší základní školy Mukařov. Tím se propojil ten jeho příběh s tou naší přítomností. Pan Václav Mařík druhou světovou válku viděl očima dítěte a sdílel s námi všechny možné i pro nás někdy nemožné zážitky jeho života. Po válce se pan učitel přestěhoval s jeho rodiči do Prahy a začal navštěvovat Dismanův rozhlasový dětský soubor, kde se stal dismančetem. V místech Československého rozhlasu jsme nahrávali a stříhali náš rozhovor. Kruh se pěkně uzavřel. S ostatními dětmi souboru pod vedením pana Dismana nacvičovali různé pohádky a přednášeli básničky. Při této příležitosti malý Václav potkal mnoho hereckých osobností. Například paní Utilii Beníškovou, která je vypravečka rozhlasových pohádek. Jeho cesta za učitelským povoláním byla přímá bez zatáček. Z základní školy zamířil na gymnázium. Během studií na vysoké škole si ještě odskočil do rockové kapely, kde fungoval jako technický poskok. V kapele začínal svou hudební kariéru mnoho hudebníků, například Petr Janda nebo Jiří Grossman. V životě Václava Maříka nebylo vše jenom zalité sluncem. V 60. letech po období uvolnění a euforie přišla srpnová noc roku 1968. Tuto událost zažil pan učitel v Mukařově. Věnoval se tehdy své velké zálibě focení. Měl krásný fotoaparát značky Flexaret a povedlo se mu vyfotit skupinku diskutujících sovětských důstojníků, kteří si ho všimli a chtěli mu aparát rozbít. Výbornou duštinou je přesvědčil o tom, že vůbec nefotí, jen má přístroj na krku. Nechali ho jít. Pan Václav Mařík je velmi činorodý člověk. Při rozhovoru nám vyprávěl o výrobě různých pomůcek na fyziku nebo o nějakém tom výbuchu při přípravě experimentů. Nutno dodat, že kromě menších škod na majetku se nikomu nic nestalo. Ale tohle všechno se odehrávalo už v Mnichovicích. Škola pořád stojí, takže vše skutečně proběhlo bez ztrát. V Mukařově už se do takový skopiči nepouštěl. Jeho velkou nadějí byl rok 1989, který se nese v sametové revoluci. Podle jeho slov zhroutila se ta kamenná zeď. Svůj zájem o kulturní a společenské dění rozvíjel celý svůj život. Moc rádi bychom našemu pamětníkovi, jak jsme familiárně začali ve skupině panu Maříkovi říkat, poděkovali za sdílení jeho zážitků a i jeho zkušeností životních. Moc děkujeme.